tamhle dol, příčerníci dol. Vlátaj se, vlátě, cesto necestou. Kufry nemají, líže neznají. La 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 Nete, já myslím, že by si s tímhle měl jet do Ameriky, protože to je země neomezených možností. Já se obávám, že Česká republika je pro tebe příliš malá. Ondro, ale tady Ernesto přijel už ze Slovenska. No, teď právě do České republiky. Já myslím, že by měl jenom projet a pokračovat dál. Ernesto, a víte, že jsme v této soutěži v pěvecké? Jo, vole. A ty jsi k nám přijel zdaleka, jo, takhle. Já jsem do Žiliny. Do Žiliny. A ty jako nám předvedeš nějaký výkon na place? No já? Co já vím, tak já jsem taky šíbru, co já vím, tak mě šíbe. Já jsem sem přišel jako komparzista. Ale já bych se tím to zahral nějakou českou filmu. Tomu láska. Jsme to nějaký odpočený, vy? To nějaký odpočený. Jsou vyloženě filmový herci. Filmový prase, jo. Filmový prase. Já je to druhý. Jako my, no. Tohle bílé a takový černý fleky má. Dívej, jak jde domů, dívej, jak pes. Tak čekla, co jde domů. Babičko, pojďte si na tanci. Pojďte, bude sranda. Babička. Pojďte si něco zaspívat. To není moje. Mně se patří taká, jaká taká pečna. Kukuřenka, kde jsi bola, keď ta tuha zima bola. Ajajaj, seděla jsem tu, je to, i tu, i tu. Come on upside, starý nereaguje. Hele, brácha, neštíš se. Mě má paní castingová činit, že si má v agentuře, v databáze, tak si má pozvali. No, pozvali, tak si má vybrali a vlastně jsem absolvoval len kostýmové zkoušky, no a přišel jsem sám ukázat. Já budu zase krotky, vidět, jsem normální chlapec. Ale mi trochu viac nešíbe, no. No, nic neřek. No, ta paní povedala do 20. do 2. února, alebo ako sa to bude, do 2.2.2008. No. Veľmi sa teším a mne vlastne išlo o tú prestíž, lebo viac menej, nikdy nevieš, kto si ťa môže všimnúť a poslať ďalej, ale u nás na Slovensku absolútne to je o ničom, takže už len tá Praha. Už je to úplne iné Pražáci, to je. A mentalita, to je. Je to iné, oni ťa berú každý tak, kto aký si, no. Tak je to, no. Dobrý, takže veríš Praze? No, ja verím Praze, aj vo súd, aj Pána Ježiša. Až tak? A človek je stroj to svojho šťastie. Tak ako sa teraz smejem, tak aj pláčem. Ja som úplne obyčajný chlapec. Z mesa a kosti. Áno. Tak jak Ernesto zatím na filmiku? Jako? Jak na filmu zatím, dobrý? No dobré, hej, trocha zima, ale máme čo jesť, máme čo. Ja šprdel, Karla. Daj nám peku. Ahoj. Tak se čím. Ja žízním po režisérovi. Som tretie. Po hlavě. Karle. On je blázen. No ne, chápeš to? A těšíš se na plac? No já se těším. Já tam blížem a režisér mi povie, vy jste blázen. Vás dám děříka dosadu. Tak neřek, ale včera si hrál v klidu. Včera jsem si zahrál, bylo to celko príjemné. Čakám na ponuky, takže Menzo, Žebejk, Zelenka, Renč a Forman. Pozvíte se. Pozdravím Ernesta. A môžu hrať hocičo. Ale môjim snom je ísť do pohádky. Denech troška, alebo teda Václav Borliče. Pospiešte si Lovrové, tu nemá chybu. To bolo v popoluške. Ahoj, ešte máš.
Právě. Prosím tě, Ernesto, já jsem slyšel, že prý si na place zase jedinej vstal z toho vovenku a mával si. No a čo, na to? A když ti řekli, že prý nemáš mávat, tak si říkal, že je to diskriminací, jo? No tak to je, že na volovina nevíte. Čo ti to povedal, mávat sa môže a keď je krápka na ostrom, tak sa brečí. Kačica vlastne. Kačica. Co to bylo teda? No filmová kačica. Pěkně zpívá do srdce. V řadě za sebou tři čuníci jdou, ťápají si v plátě cestou necestou. Kufry nemají, cestu neznají, vyšli prostě do světa a vesele si spí.